Už jako vážně, tak děkuju. Já teď na to tady koukám z toho úhle, přijde, že to není úplně ostrý. Máte ostrý obraz? Radíme, ne? Je to ostrý nebo ne? Nebo to mám tak blbě tam? Možná... Co? To je jedno. Jo, to je možná ono. Říkal jsem Radimovi dneska, já nejsem úplně večerní člověk a v listopadu už jsem tak jako si cítím na dvojku bílýho a někde za kamna. Ale z nějakého důvodu tyhle ty přednášky se dělají nejvíc v listopadu a od 17:30 a od 18. Tak já se potřebuju rozjet trošku, takže bude jako pomalý úvod a když se občas usmějete, tak já si rozjedu rychleji, mám tak jako vyzkoušeno. Tomáš Heisler se jmenuju, 1971, pro kontext pár jenom jako, že informací. 1971 jsem se narodil, žiju teďka v Praze, jinak jsem se narodil a žil 18 let v Lanškrouně, což je takový porovnatelně velký město. Slyšeli jste o tom někdo? 10 000 obyvatel, tady máte prej 8, tak jako podobný. A co tak jako vím, jo, tohle mám kvůli záznamu zvuku, to není, abyste líp slyšeli, což teďka teda probíhá zkouška zvuku, slyšíte to tam vzadu trochu, jo? Kdyby ne, tak řekněte, já zaberu. Žiju v Praze dlouho, mám 9letou dceru Valérii, 4,5letou, už ji bude 5 brzo Valentínu, manželku Petru a přál bych si, aby výrazně víc lidí v této zemi a obecně na této planetě mohlo dělat to, co dělají rádi. Protože mi přijde, když potkám člověka, který dělá to, co má rád, tak je to nebe a dudy. V porovnání s takovým tím typickým zaměstnancem, který tam je, že ani neví proč. A to je jedno mý téma. A druhý mý téma je, přál bych si, aby biznis podnikal poctivějc, slušnějc, udržitelnějc, aby jsme se tady prostě udrželi. Jak mám ty děti, tak mě to nějak doběhlo, tohle téma ještě víc než ta svoboda, tak se teď věnuju víc zodpovědnosti a zjišťuju, že svoboda bez odpovědnosti je takovej jako sranda jako k pivu možná, jakože to pojďme probrat, ale nemůže to fungovat prostě bez odpovědnosti. A na ten dnešek jsem si připravil takový, já o žádným nevím totiž, jako programy politických stran maximálně, ale jako nevím o žádným operačním programu Lepší Česko. Potkal jsem loni na TEDxu v Bratislavě Jakuba Ptáčína s operačním programem Krajší je Slovensko. A říkal si sakra, že to je na Slovensku, tak si musíme taky něco udělat. A ten Tišnov mi přišel takový sympatický, tak jsem přijel do Tišnova s operačním plánem Lepší Česko. A chtěl jsem vás požádat, aby jsme to, pokud vás to teda aspoň trošku zaujme, tak abyste to vzali jako takový návrh, takový draft, a aby jsme možná, když nám teda zbyde čas, já to s tím časem moc neumím, tak kdybychom pak dali hlavy dohromady a zkusili ho ještě trošku jako vyladit, vytůnit, aby jsme ho měli a mohli ho žít. No. Tak, nějaký čísla jsem si tady vytáhl na úvod, jenom jako pro kontext zase. Ještě s Radimem, když jsme seděli v kavárně. Vysvětlím, proč je říkám, jenom abyste si jako, oni jsou takový lekací ty čísla, ale hned vysvětlím, proč tady k operačnímu programu Lepší Česko. A teď ještě víte, jak se dělají statistiky, že jo? To je takový jako střelba spíš od boku, takže Bůh ví, jak ono to je, ale asi tak nějak to možná bude. 1,2 miliardy lidí na této planetě žije v extrémní bídě, jsem dneska si vyhledal. Definice extrémní bídy je pod 1,25 USD na den. 805 milionů lidí, skoro miliarda, nemá dost jídla, tak aby mohlo prostě fungovat. Přibližně stejný počet, 780 milionů nemá přístup k pitné vodě. Miliarda skoro. Každých 10 sekund, teď si vemte, kolik sekund už já mluvím, umře dítě hladem, protože nemá dost co jíst. Na této planetě je teďka, a myslím, že to stoupá celkem strmě, tato křivka, dobrý den, tak máme 22 milionů klimatických uprchlíků, 3krát víc než válečných uprchlíků. Ve světle těchto čísel si možná říkáte, proč operační plán Lepší Česko, když tady nemáte, nikdo jste si nepřinesli samopal, když jídla máme, že jo, třetina jídla údajně se vyhodí v naší části světa, to víte tyhle ty věci, že jo, asi. Všimli jste si možná, kolik vyhazujete vy, určitě vyhazujete taky, já vyhazuju šíleně. Umírá se u nás víc na obezitu, než na to, že by byl někdo podvyživený. Když jdeme na záchod, tak 10 litrů pitné vody. Všechno máme na čudlik, je to všechno jako krásný, pohodlný, tady hromada krásného jídla, ale tady nějaký víno. Víte to.
A proč teda operační plán Lepší Česko, když se máme takhle zatracet, nebo aspoň já si myslím, že se máme sakra dobře. Myslíte si to taky někdo? Já si myslím, že se máme prasata v žitě. Jo. Když třetinu jídla vyhodíme, no tak jako sakra. Když se jdem vyčurat a 10 litrů pitné vody jako spláchneme jen tak já si myslím, že se máme no jako do pytle, jako hodně dobře. Malá definice jenom, co to Lepší Česko podle mýho názoru je. A tady je 12 parametrů, je to jedna z možných optik toho, jak si definovat zdraví společnosti. Zdroj máte tady, já to pak někde dám na nějaký slide share, takže to budou k dispozici ty obrázky, pokud budete chtít. Pošlu to tady pánům a můžete to mít k dispozici. A když se podíváte, fyzický zdraví, psychický zdraví, drogová závislost, úroveň vzdělání, počet, míra odsouzených lidí ve společnosti, obezita, tohle to je schopnost člověka se z nižší třídy vyšvihnout ve vyšší, důvěra ve společnosti, komunitní život, násilí, těhotenství náctiletých a blahobyt dětí. Tak v těchto těch parametrech já mám pocit, že bychom si zasloužili být v pár parametrech někde sakra jinde, než jsme. Myslím si, že a navíc ještě, že v pár parametrech to nejede úplně takhle nebo takhle, ale že to jede takhle. Myslím si, že tady to nevypadá úplně dobře, když si trošku zagooglujete. Myslím, že tady to nevypadá sakra dobře. Tady já mám trošku strach. Tady dlouhodobě mě to celkem trápí, když vidím, kolik my máme lidí, i když on to občas nějaký prezident, že to jako vždycky vyřešejí. Zlepší se to. Tohle teda, nemyslel jsem si před lety, že to bude náš problém někdy. I když jedete za kamarádama do Spojených států nebo Velké Británie, tak je to samozřejmě o něčem jiným, ale už se nás to taky týká. Tohle začíná být problém, že chudoba se nám sem vkradla. Jestli mě osobně něco trápí, tak je to tohle. Jo, to, jak málo si věříme, jak moc se kontrolujeme, jak moc se zavíráme, jak moc taháme do našich vztahů právníky, smlouvy, razítka. Jo, a vím, že to jde prostě jinak. Komunitní život, jo, že tohle je příklad podle mě komunitního života, ale když jedete do měst, jako jsem já přijel z toho města, tak tam jsou v oblasti, kde, cože, jako komunitní život, co to je? Komunita, to je něco hodně alternativního, divného. Prostě si myslím, že se máme materiálně zatraceně dobře a že to nejde úplně ruku v ruce s těma důležitýma věcma, s tím, co by si většina z nás přála, obyčejný člověk. Já se hlásím k obyčejným lidem, teda nevím, jestli tady jste někdo jako extra obyčejný, já jsem obyčejný. Já bych si přál, aby to v některých aspektech fungovalo líp. No a říkal jsem vám toho Jakuba Ptáčína, to byla moje inspirace a berte to jako draft, je to 10 bodů, který já se nějak snažím žít, takže vám vlastně jsem nepřijíždím s žádným kázáním, není to nic gůrovského, je to prostě 10 bodů, který za těch mých, kolik mi to je, 43 asi, 71. Já se vždycky naučím v svůj věk a pak on se změní, tak se ho radši už neučím. Tak za tu dobu, co žiju, tak to jsou prostě věci, které mi tak nějak do sebe zapadají a chtěl bych vám je říct a pak ideálně se pobavit o tom, jak to děláte vy, abyste se měli dobře, abyste žili šťastný a zdravý život. A ještě předtím, než půjdu, je to celkem 10 bodů, na kterých mě to stojí, ten program, tak já vám chci říct 6 takových příhod z mýho života, který ovlivnili to, že jsem na některé věci v naší společnosti výrazně citlivější než jiný. Za tu dobu, co se věnuju tomu, co se věnuju, tak člověk si uvědomí, že v něčem je trochu jako by nenormální, trochu divnej, trochu příliš alternativní. Tak, malý test, je mi rozumět zatím? A máte pocit, že vás to bude trošku bavit, nebo někoho? Dobře, tak tohle je moje základní škola. Tenkrát se to jmenovalo Základní škola Klementa Gottwalda. Teďka je to, myslím, Dobrovského v Lanškrouně. 1977 v první třídě, když já jsem byl, tak jedno páteční odpoledne se mi zapálil. Ne záměrně, čekal jsem tenkrát na jiskřičky, to byl tenkrát byl, kdo jste mladší, tenkrát bylo tady něco, co se jmenovalo Pionýr, to je takový jako scout dnešní a byly tady jiskřičky, to byl jakoby tréninkový program na Pionýra. A já jsem, to pamatujete, že jo, někdo to Radim netuší, o čem mluvím, prostě jiskřičky.
takový jako DDM kroužek. Prostě jsem čekal na kroužek, pátek odpoledne, děcka nešly a já jsem byl ohníčkový dítě, sebral jsem si doma sirky, škrtal jsem a teď si říkal, nebudu škrtat jen tak na prázdno, kouknu, co kde je. A tam seděl jsem na botníku, ručníky a krásná nit takhle tam visela pod ručníku, tak já jsem to zapálil. Šel jsem se někde vyčurat, když jsem se vrátil, tak to bylo v plamenech. No, jeden botník, druhý botník, pak jsem nějak uhasil, dole bylo v horním patře, teda ta budova tenkrát vypadala jinak, ta už není, ale ne, že by schořela, to ne, já to trošku přeháním, oni schořeli kompletně 2 botníky plný oblečení a cviček a tohle, ale budova byla, jako, ta vydržela. Dole byla paní uklízečka, tak já jsem mi šel říct, že jsem to tam uhasil, že to tam někdo zapálil a že... A šel jsem domů, stejný příběh jsem vykládal babičce a rodičům a byl jsem velký hrdina a v pondělí přijelo VB, tenkrát se jmenovala policie VB, takový žlutobílý auto, položili mě asi 3 otázky a bylo jasný, kdo to udělal a já dostal takovou ťavku, že od té doby s červenám já nevím kde, když mám něco zalhat. A jsem echt citlivý na lži, šméčka, podvůdky, manipulace, nějak jakoby obzvlášť takový ty korporátní, jakože jako vidím ty věci a nějak mě to jako nemůžu si pomoct. Myslím si, že to bylo díky tomuhle, to jsem tak jako vystopoval ve své minulosti, díky tomuhle zážitku. O rok později, to jsem já v roce 78, jsem jednoho ráno se probudil a nemohl jsem se pohnout. Tak mý pracující rodiče mě ještě nějak jako dopravili do družiny. Rodiče vstávali tenkrát v 5 nebo ve 4, tak kdo jste to zažil tu dobu, co v těch továrnách, to bylo hrozný. A pak si to nějak vyřídili v práci, nějakou tu propustku si vzali, ještě dneska se to taky prý dělá, že si lidi berou propustku ze zaměstnání, taky slovo, ne? Propustka ze zaměstnání. A odvedli mě k lékaři a od lékaře mě dovedli do nemocnice a zjistili, že mám revmatickou horečku, což obnášelo pár měsíců v nemocnici, pár měsíců v lázních a asi 7 let, tenkrát tomu říkali pendeponový profilaxe, to znamená injekce antibiotikový do zadku. A celých těch x let já jsem od svých rodičů a prarodičů slyšel, Tomášku, pomalu, neběhej, opatrně, ať něco zase nechytíš, opatrně. Takže já jsem echt citlivý na vliv čehokoliv na lidský zdraví od té doby. To jako tomu neutečete, když vás takhle vychovají. Jako chudáčka nemocnýho, který se nemůže prostě pohybovat. Tak to je jakoby další taková moje, jakože celkem se zajímám o to, co pijem, jíme, co je v tomhletom, co je v nábytku. A zase mám pocit, že jsem na to trošku citlivější než obecná populace. V roce 89 jsem se vydal na vysokou školu, tenkrát se to jmenovalo Sovětský svaz, ale co věcí se změnilo, ne? VB už není, jiskřičky už nejsou, Sovětský svaz je v pytli. A kdo jste to zažili tenkrát, jak dneska, ale musíme se zadovat z té svobody taky, jako tenkrát normálně soudruh nějaký rozhod. Tenkrát jste si vybrali zemi a obor a soudruh rozhod za vás vybral školu, stát, město, boom. A nás s Martinem, s jedním kamarádem, poslali tady do toho městečka, který já jsem s hrůzou zjistil, že to je normálně 5 hodin autem od Černobylu. A já tam prožil rok v zamořené oblasti. Možná si někdo pamatujete, kdy to bouchlo. To bylo 3 roky potom, takže to bylo celkem zajímavě jako zamořený. A samozřejmě to se moc nevědělo, že to jen tak jako by člověk viděl ty spolužáky, kteří přijížděli tady z té gomelské oblasti, který byli třeba trošku jako fialoví, tady se jim to začalo zvětšovat, až se třeba jednoho dne nevrátili a jako už jako nepřijeli. A pro mě to bylo natolik silný, kromě toho, že jsem pak že v nemocnici jsem zjišťoval, kolik jsem si přivez stroncia a cézia v kostech a tyhle věci, tak pro mě to bylo, myslím, že tomu vděčím za to, že jsem si poprvý šáh, co dokáže lidská činnost udělat člověku, jaký vliv zase v kombinaci s tou revmatickou horečkou, co to prostě může znamenat, že to prostě může být jako šáhnout si na to. Jo, že všichni o tom víme, koukali jsme na to v televizi, četli jsme si to, že jo, ale když máte prostě toho spolužáka, který už jako nedorazí, protože nějak jako už nedorazí, tak to zajímavá zkušenost. V roce 96 jsem vyjel poprvé do Mali, to je taková, možná někdo víte, Burkina Faso, Senegal, západní Afrika, teď tam už Ebola tam se objevila. A od té doby
krát Latinská Amerika, Asie, prostě mimo tu naši Evropu, do takových těch kultur, které stojí hodně na vztazích, kde umějí kromě dělání i nic nedělání. Víte, že my jsme taková ta akční kultura, že nemůžete jen tak sedět. Musíš něco dělat, že jo? Co jen tak koukáš, běž něco dělat. Aspoň nám říkali teda. Zažili jste to ještě? Mě to říkali dost, jako, že nemůžeš jen tak sedět. A najednou oni jen tak sedějí tady. A ještě se jako třeba dotýkají. Že jo? My se dotýkáme tohodle. A dotýkat se, tak to bylo takový jakože trošku jiný svět, výrazně pomalejší, výrazně vztahovější, kde nebylo takový to šílený tempo a hoňka prostě za něčím. 94 jsem nastoupil do Balírendau Egberts a strávil jsem celkem 8 let, to jsou mý vizitky, 8 let v korporátním světě a mám pocit, že je to jako, přijde mi, jako když jste v restauraci, stojím tady blbě, co? Takový hezký obrázky. Jako když v restauraci prostě nahlídnete pod pokličku, že jste prostě jako v kuchyni, tak já prostě 8 let práce v korporacích, kdo jste to zažili? V nějakých, dělali jste někdo pro velké firmy, tak prostě mě dneska fascinuje, jak to, že mě to tenkrát bylo jedno. Všechny ty věci, co tam se dějou, takový ty právě šméčka a takový to jakože Balírny Egberts, jak se snižuje pomaličku kvalita kafe a pytlík vypadá furt stejně a zdražuje se, tak si říkáte dohá, ty umělohmotné polivky, že jo, nebo to zadlužování v GE. Teď za to berete ty obrovský prachy. Nějak, jako až dneska si říkám, no jak je tohle možný, jak se tohle může stát, kolika lidem se to stalo. A jak jakoby v té kuchyni jste a teď z toho vylezete a máte ten odstup, tak v porovnání se všema těma věcma, co se mi přihodili předtím, tak já tam mám zase určitou citlivost k tomu. Je to něco, co mě hrozně jako nenechá mě to v klidu. Prostě když čtu si nebo vidím tu reklama. Krásný slovo český, ne? Reklama. Klam. Opakovaný klam. Já jsem dělal klamy 8 let, já jsem byl v marketingu. A dělal jsem s těma nejlepšíma světovejma vlastně reklamníma agenturama. Tak prostě fakt, když to nahlídnete do těch technik, do toho, jak mají zmáklou psychologii a jak je člověk vlastně bezbraný, jak to pak funguje i na těch regálech obchodů, tak prostě nějak se jako nemůžete tomu nevěnovat. No. A poslední bylo to, že jsem otrávil svý dítě formaldehydem v roce 2009 ve smyslu, že jsem dovolil, aby jsme se nastěhovali do baráku, kde byly nějaký nově položené podlahy. Naboostovaný formaldehyd je taková dráždivá rakovinotvorná látka. Když ten problém stejný měli pak sousedi a pozvali si nějakou hygienu, nebo co to bylo za organizaci, nechali si to tam změřit, tak na místo povolených 60 mikrogramů na metr kubický jim tam naměřili 130 v dětském pokoji. Nemocní děti, šíleně nemocní děti, ORL, záněty spojivek, furt prostě od října, co jsme zavřeli barák, do března, jako hrozně nemocný a člověk to prostě nedocházelo. Vůbec to jako nechápete, dostáváte antibiotika, chodíte k doktorům, doktory nezajímá, jako, a nemáte třeba doma nějaký formaldehyd? Oči, hele, my řešíme ORL, tamhle oční, myšte na oční, prostě tenhle ten si vyřeší oči, tenhle ten si vyřeší uši, šup. Už jste měli 3 antibiotika, 4, no tak vyndáme ty mandle, ne? Co říkáte? Co? Možná bychom mohli vyndat mandle. Tak prostě pár takových věcí se mi stalo a prosím vás to nějak nesuďte, prostě to je můj život, nějak se mi to tak nestalo a proto já ten svět vidím, jak vidím a proto navrhuji operační systém Lepší Česko, tak jak ho teďka navrhnu. Jo? Rozumíte mi trošku? Nelekli jste se zatím, někdo možná, jo. Tohle je křivka, kterou máme rádi, že jo, v našich zeměpisných šířkách. Mají rádi biznismeni, mají rádi ekonomové a už pár let udávají tón v naší společnosti, takže ji máme vlastně rádi i my laici, přestože valná většina nevíme ani proč. Ale tak nějak jsme uvěřili tomu, že trvalý růst je to, co potřebujeme, růst. Myslíme si, že když budeme víc mít, tak budeme víc být, že jo, to nějak jsme si takhle jako tak nějak ustanovili. A ono už pár let nám to takhle jako nejede nahoru, že už nám to tak jako neroste, už to tak jako, že jednou dolů, jednou trošku nahoru, je to tak jako to. Ale když se podíváte na cenovku, na ten růst, tak vlastně jakoby vidíte v mnoha parametrech pořád
stejně strmou exponenciální křivku. A teď můžeme samozřejmě si zapolemizovat a klidně pojďme potom, co je tou cenovkou. Já tam těch cen vidím celkem dost. Jo. Třeba, a není to podle důležitosti, ale zaujalo mě v roce 1971, kdy já jsem se narodil, od té doby do teďka, jsme vyzabíjeli 50% veškerých živočišných druhů, co tady žijou na této planetě. Mě to úplně jako dostalo. 50% toho všeho, co žilo, když já jsem se narodil, tak je prostě v pytli, pryč, nenávratně, v čudu. A teď samozřejmě jsou lidi, kteří říkají, hele, klid, vesmír to vyřeší, ono se to zase jako vyvine, nějak zmutuje, budou jiný druhy. Nevím, nevím. CO2, není to tak dávno. Si vzpomínáte Maledivy, jak měli takového toho prezidenta, co byl v čele tenkrát toho hnutí za snížení CO2, jako toho hlavního skleníkového plynu v atmosféře, tak jeho hlavní politická agenda byla, aby jsme se nedostali nad 350 ppm těch jednotek, v kterých CO2 měříme. A to je, co to je? Kdy byl kodaňský zasedání? 6-7 let? Já nevím. Nevíte, to je jedno. Dneska, víte, na kolika jsme z CO2? 400 plus, že jo? A business is booming, prostě nikdo neřeší. Že ho řešíme tady slevy v Albertu. To je jako celý, a 400, to je jedno, prostě to půjde. Listopad, kolikátýho listopadu? Já tady jdu normálně rozhalenka, bez čepice, vedírko, předevčírem mě pokousali komáři. Sranda to sledovat. Sranda poslouchat papu, jak v Mali, tam, kde on bydlí, odkud on je, kde normálně mají 35, tak mají teďka 45. Je sranda poslouchat kamarády z Bolívie, z Ant, kde jim 2 roky nepršelo, jak se musí stěhovat. Vzpomínáte, 22 milionů klimatických uprchlíků. A já myslím, že to je něco, co se bude zvedat dramaticky. No a pak, když se podívám ještě na takové ty jako choroby a chorůbky, které já mám pocit, že si kolikrát nedovedeme spojit, protože my, když máme chorůbky, tak si dáme antibiotika nebo prášky a nějak se jako nezajímáme o nějaký případný formaldehydy nebo jiný hnusy. Tak třeba mě zajímalo, co by řekla Alešova Linda, ale koukal jsem na autismus v roce 1971, zase když já jsem se narodil, tak ve Spojených státech tuhle diagnózu mělo 1 dítě z 10 000, dneska je to 1 z 80. Nevím, jak vy, já žasnu. Když se kouknete na statistiky, alergie, astmatu, rakoviny, neplodnosti, všech těchto věcí, tam jsou prostě podobné křivky. Takže já nevím, jak vy, já mám pocit, že ta cena za to pohodlí, protože ono jde o pohodlí, že my už nepotřebujeme, Tomáš Sedláčku krásně říká, že jo, jako by nepotřebujete, když si dáte 3 stejky, nepotřebujete 7, že jo. To už jsme prostě přežraný, už nepotřebujeme být bohatší, ještě nepotřebujeme mít další knoflík, my máme všechno na knoflíky. A myslím, že ta cena, prostě, kterou za to platíme a ještě zaplatíme, je prostě příliš vysoká. A proto si myslím, že potřebujeme operační program Lepší Čechy jako sůl, ať už tam bude, co tam bude, ale rozhodně, aby tam nebyl takový ten úprk za ještě větším bohatstvím a ještě víc věcma. Takže to si myslím, že je aspoň pro mě, nechci vám to teda rvát nikomu, jo, protože možná to někdo potřebujete, ale já mám pocit, že fakt ten 7. steak už jako, mě z toho je blbě. Já jako to nechci. Tak, 10 věcí. Myslím si, mně se líbí, že to je, tohle mně přijde, že to je o tom. Prostě začněte u sebe. Říká se, neuč prase zpívat, znáte ten citát? Prase tím pouze popudíš a sebe unavíš. Možná máte tu zkušenost taky, kdykoliv se snažíte někomu něco poradit, hele, měl bys, tak prostě prase popudíš a jako to nejde. Myslím, že snaha někoho měnit, to zní škaredě, ale mě taky, když někdo něco, jakoby, moje maminka klasicky mě furt něco radí a já si to jako nenechám poradit. Nevím, máme něco prostě v nás, že nevyžádaný rady nemáme rádi. Takže jako někomu radit, myslím, že není ono. Daleko funkčnější mi přijde je máknout na sobě a hodit výhybku, nebo si prostě uvědomit, že jedu tím správným směrem, se správnýma lidma, správným tempem, pakliže jo, paráda, gratuluju, jedeme dál, pakliže ne, tak výhybku a jedu. A myslím si, že jsme všichni propojení na podvědomí úrovni zrcadlovejma neuronama, jestli jste o nich slyšeli. To je takový ten mechanismus, který způsobuje to, že když přijdete do knajpy, v Čechách se ještě kouří v knajpách, všimli jste si, to je taky jako zajímavý, tak si jeden kuřák, slyšíte takový ten zapalovač. V hospodě, kde máte úplně čistý vzduch, tak se podíváte a najednou se to tam dá krájet.
jak jeden kuřák si zapálí vedle druhýho, nebo děcka, jestli jste si všimli, jak nás kopírujou, nebo když dva lidi se na sebe napojí při komunikaci. Všimli jste si někdy, jak prostě, když bychom si spolu povídali, máte takhle tu ruku, tak já bych si ji taky dal, když bychom se fakt jako by do toho dostali. Jo, že tam je určitý mechanismus, kde když já dělám něco pro druhý lidi inspirativní, když jsem úplně neujel, jo, je důležité, aby člověk úplně jako neutek do lesa třeba, nebo jo, pak vám začnou říkat, že jste sekta, debilové a jehovisti mě říkají třeba a takový tyhle, jako to pak je jinak. Člověk musí být těm lidem relativně blízko. A myslím si, že tím, že změní chod svýho života, může změnit chod spousty životů. Jo, jako strašně moc. Takže tohle mně přijde, že je úplný začátek. Myslím si, jak žijeme tady v tom šíleném tempu, že si musíme dát nějakou neděli. Jak ona dřív bývala. My jsme dřív bývali, třeba můj děda měl neděli ještě. Máte někdo neděli? Umíte držet neděli? Že jako neděláte, nebo čumíte do kompu a uklízíte, lítáte někam. Umíte někdo? Kdo umí ten neděli? Já se to učím třeba, já to neumím. 3 lidi umějí neděli, anebo se vám nechce zvedat ruka? 4, 5, 6, 7 lidí umí neděli. Je to těžký. Všimli jste si, v neděli jsou otevřený krámy, v neděli jezdí doprava, v neděli se staví na stavbách. Je těžký zastavit, když ostatní jedou. Ještě když jste ve výkonově orientované společnosti, tak oni vás můžou předběhnout, jo? Když makají. Posílají maily v neděli, to jede nejvíc mailů přijde v neděli odpoledne a večer. Tak mně přijde, že je důležitý se zastavit, protože když se nezastavíme, tak já mám pocit, že nám to nedojde. Slyšíte to slovo? Říkáte to taky? Mně to došlo. Říkáte to někdy, já to občas říkám. A přijde mi, že když běžím, ono to ke mně nemůže dojít, protože ono to jde a já běžím. Takže mi to nikdy nemůže dojít. Takže já furt pojedu na ten autopilot a budu chodit do té práce a budu nadávat na to, jak je to tady blbý. Takže já se musím zastavit. A to je jednou za den, jednou za týden. Myslím, že jsme nějak, tady máme ten týdenní cyklus, tak ta neděle mi dává smysl. Skvělý je vody do Izraele, mrknout si, jak to tam funguje. Jak celá ta společnost od toho pátečního západu slunce do sobotních 3 hvězd, jak to úplně všechno se zavře. I McDonald's zavře. A to je jako co říct, ale přestanou jezdit busy. Prostě kdo jste to zažil, to je zajímavý. A lidi v ten šabat jsou spolu, je to hodně vztahový, v synagoze, prostě nedělají. Tak mi přijde, že to je jako dobrý začátek. Dát si neděli. Jestli si někdo nedává, podumejte o tom, je to skvělý. A myslím, že to je těžké se to naučit, teda aspoň mně to moc nejde. No. Přijde mi, že je pár otázek, které člověka můžou pomoct nasměrovat. A když už si dám tu neděli a jsem někde sám v kavárně s papírem nebo s kámošem, že bychom to probrali, tak nabízím 3 otázky, které můžou člověka pomoct nasměrovat. Přijde mi otázka otázek. Je být nebo mít, peníze nebo život. Co potřebujete mít? Co potřebujete vlastnit, abyste mohli být? Jak moc si můžete dovolit být? A to je zase těžký ve společnosti, kde mít rovná se být. A když máte málo jste, že jo? Když máte hodně, jste hodně. Ten, co má víc, ten je větší, ten, co má míň, je menší, jestli jste si všimli. Jo, že musíme mít pořádný auto, aspoň u nás v Praze to taky, jako velký auto, velký dům, velký tituly. Já nebo mi přijde hodně důležitý v naší individualistické společnosti uvědomit si, jak moc energie bych měl věnovat sám sobě a jak moc svým blízkým vztahům, svým blízkým lidem. A co to vůbec znamená my, že jo, v tom našem individualismu. Protože to je já, jenom já, my chceme být svobodný a jakákoliv ohleduplnost mě brzdí a omezuje moji svobodu. Takže to je takový jako trochu proti. Akorát bez těch lidí, taky jste si možná všimli, bez těch blízkých je to takový jako prázdný, takový tam jako něco chybí. A ono se to dá přehlušit nějakou aktivitou, nakupováním, dají se vzít prášky, ale furt je to takový prostě prázdný. A poslední, výst nebo se nechat níst, není tam výst, ale níst, nechat se níst. Prostě jsou oblasti života, kdy se to prostě můžu nechat jen tak jako bejt, užívat, jet. A pak jsou oblasti života, kde mi to nevyhovuje. A já můžu nadávat, ale mně přijde, že to nikam nevede, to si jen tak jako trošku ulevím, dám si jako kavčo. Daleko lepší mně přijde zkusit vzít lajku a říct, hele, pojďme to změnit. Pojďme udělat tady, hele, lidi se nepotkávají, pojďme udělat Tišno žije. A pojďme pozvat nějakého zajímavého pána nebo paní. 3 otázky.
Přijde mi, tohle nechci nikomu nutit, ale přijde mi, že je důležitý vyhodit televizi, přestat číst noviny, nečumět na Facebook a vypnout politiky. Takový ty velký, ne ty komunální, k těm se ještě dostanu. Ty mi přijdou strašně důležitý. Líbí se mi, co říká Jan Hnízděl, a není nutný souhlasit, opravdu, abyste se na mě nezlobili tady někdo. Každý si to dělejme, jak myslíme. Ale líbilo se mi, Jan Hnízděl říkal, hele, pojďme politiky dát na placený kanál, jako porno, ať si to lidi zaplatí, když chtějí na sebe nechat kálet. Když to trošku sledujete, víte, jak destruktivní to je, jak negativní to je, na co se to zaměřuje, jak moc to vede k tomu, aby jsme spotřebovávali, nakupovali, aby jsme toužili a báli se. To jsou dvě věci, že? Dvě síly, přes který nás to má táhnout někam, kam nás to má táhnout pro něčí zájmy. Ale není to náš zájem, není to zájem jednotlivců, který chtějí být šťastný a v pohodě. A myslím si, že šance na vlastní názor, pokud člověk kouká na televizi a čte noviny středně proudí, kouká na Facebook, tak je malá. Že myslím si, že si člověk udělá vlastní názor, pokud jde mezi lidi a místo toho, že čumí na televizi, tak si povídá prostě s lidma. Jo, tohle je takový pěkný, že jo. Wi-Fi nemáme, zkuste mluvit spolu. Vemte si, nevím, jak na tom jste vy, zkuste si uvědomit, jak moc se díváte dneska do různých displejů, obrazovek, screenů a jak moc se díváte lidem do tváří. Jak jste na tom? Možná ještě někdo koukáte pořád do těch tváří víc. Já měl v období, kdy jsem na tohleto šahal daleko víc než na lidi a koukal jsem do toho daleko víc, než koukám na lidi. Tak jsem to musel vypnout na půl roku, protože je to hrozně závislostní. Kdo koukáte víc na lidi? Super, hurá. Mně se strašně líbí tohle. Simon Sinek říká, přestaňte nadávat na systém. Systém jste vy, systém jsem já. Změňme sebe a změníme systém. Máte tady něco, co se dá? Znáte určitě ten for. Dívejte. Dělali jste to? Tušíte, proč to spadlo? Gravitace. A nebo jsem to já pustil. Přestaňme to už konečně házet na tu gravitaci a pojďme si uvědomit, že to pouštíme. Přestaňme nadávat na ty politiky, na to, jak je to blbý, jak je to tady všechno chemický, podělaný počasí, nejsme u moře, co všechno si dovede našinec vymyslet a pojďme prostě se zamyslet, co s tím můžeme udělat. S tím svým životem, s tou svojí komunitou, s tou naší společností. Tak docela mi to dává smysl tohle. Protože to není v prdeli, ale je to v lidech. Ale sranda, lidi se to posílají, tohle to najdete na Facebooku běžně tyhle fóry, ale jako kdo z nás to umí žít, že jo? Kdo z nás si umí nestěžovat. A ono je asi fajn občas do toho jako najet a postěžovat si maličko, ale jsou lidi, kteří si z toho udělali způsob života, že jo? Že prostě máte pocit, že jako je to fakt všechno úplně v pytli tady. A vemte si ty úvodní čísla, ono to tady jako úplně v pytli není. Že jo? Jako nikdo nemá samopal. Bod číslo 2. Doporučuji povolání, ne zaměstnání. Líbí se mi, co na to téma říká Jan Bílý. Zaměstnání existuje proto, aby nás zaměstnalo natolik, že nepřijdeme na naše poslání. Mluvím o takovém tom zaměstnání, jak se americký přátelé říkají, od 9 do 5. Takový ten model, kdy pracujete na prvním místě pro obživu nebo pro kariéru, nemáte k tomu úplně vztah, protože k tomu nemáte vztah, tak jste z toho unavený, odjíždíte ráno z domova, přijíždíte večer, jste urvaný večer, odpoledne buď jedete na výlet, anebo to dospáváte. Takový tenhle ten model. Blbý je to pro všechny ty ostatní body. Pokud byste nedokázali vyskočit z tohohle zaměstnání, tak ty ostatní body už můžete jít dom, protože ty jsou k prdu. Aspoň moje zkušenost. Lidi, který já mám kolem sebe, který jedou v tomhle modelu zaměstnání, a já jsem v něm jel 8 let, takže experimentálně ověřeno, tak jsou natolik unavený, že nemají sílu už na nic. Tak mají sílu akorát na tu televizi. A na to nakupování, že jo? Koupit si, sníst nějaký 2 tabulky čokolády, dát si nějakou 2, jít se třeba, mluvit třeba o nějakém tom resetu, jít se ožrat občas a je to takovej, jakoby to považuji za hodně důležitý. Už jenom kvůli tomu, aby měl člověk sílu na to žít trochu víc svůj život. Než kvůli, že to je podle mě trestuhodný mrhání tím, co jsme dostali od našich předků, tím talentem a tím, co bychom z každého z vás mohli mít.
tohle je taky hezký, souvisí to s tím. Nejsmutnější věc je pozorovat člověka, který si vybere práci, protože je dobře placená. Hodně z nás to dělá, hodně z nás padá do této pasti. A který pak všechny ty peníze utratí za hračky, který ho mají rozveselit, protože ho ta práce tak zoufale nebaví. Lidé, kteří dělají, co milují, ve skutečnosti nepracují, prostě žijí. A to je to zaměstnání, o kterém mluvím. Pokud jste v této pasti, prosím, pro všechny z nás zvažte, jestli by nestálo za to z toho nějak vylízt. Z té pasti kupování si těch větších aut a lepších bytů a exotických dovolených a všech těch srand, který my si tady kupujeme a přes který se zvětšujeme. Jak věříme, že když budeme mít, tak budeme. A já mám takovou metaforu, napsal jsem o tom knížku, myslím si, že už ani vlastně nebude do budoucna možný to zaměstnání, protože zaměstnání takový to rutině vykonávaný jsme schopní velmi snadno v dnešní době nahradit robotama, automatama. A tempo, kterým my nahrazujeme lidskou práci robotama, je dneska už vyšší než tempo, kterým jsme schopní vytvářet pracovní místa. Takže v naší části světa ještě máme montovny, ještě jsme schopní dělat práci, ještě zaměstnání rovná se práce pro spoustu lidí. Všimli jste si? Říkáme, já jdu do práce, nebo já jsem bez práce, což je taky jako velký klam. Práce je hromada. Lidi bez domova, životní prostředí, starý lidi, děcka, to všechno je práce, to všechno se dá vzít a vytvořit se z toho nějaká práce. A myslím si, že budoucnost má jedině, co se týče obživy, práce, v který jste dobrý, která vás zajímá a která je pro druhý lidi tak užitečná, že vám za to něco dají. Třeba vám za to zaplatí, pokud potřebujete peníze, nebo vám za to dají něco jiného. Tak v bodě 2 mně přijde, je potřeba se dostat, pokud jste v této pasti, tak pryč z toho. A tohle je optika, která člověku může pomoct vylízt. A že těch nikdy nebylo snazší si práci vytvořit, než v 21. století. Tohle je továrna dnešní, že jo? Za pár korun koupíte. Bod číslo 3, jmenuje se to pouze skutečné potraviny. To je můj velký objev tohohle roku, že jsem zjistil, že to, co prodávají v obchodech, není jídlo. Že to jsou náhražky. Možná jste si to taky někdo už všimli. A že to je ten důvod, proč je tolik lidí nemocná a proč starý lidi mají tolik cukrovek a infarktů a rakovin a těch, když se podíváte třeba na Okinavu, nebo do Řecka, do určitých oblastí Řecka, v Itálii, tak tam ty lidi nemají tyhle ty choroby. 80tníci, 90tníci, 100letí lidi na Okinavě jsou daleko zdravější, než jsou u nás 60tníci. Tak si říkáte, sakra, čím to je? Aha, jídlo, my nejíme jídlo. Jo, kromě toho, že tohle je takový jako sranda, ne? Kromě toho, že to je jedno šméčko za druhým. Jo, teď vemte si, děláte někdo marmeládu doma? Třeba příklad marmeláda. Jo. Představte si, že děláte jahodovou někdo. Představte si, že děláte jahodovou marmeládu. Dělali byste ji z jablek? Sypali byste tam nějaký prodlužovadla, obarvovadla, aby to bylo barevnější, dávali byste tam ovoňovadla, samozřejmě s účinkama na lidský zdraví, v malých množstvích neškodí. Dávali? No nedávali. Když byste vyráběli, děláte někdo, chlapi třeba, nebo i ženy, nějaký truhlářský práce, umíte někdo udělat stůl nebo židli, nebo dovedete si představit, že byste něco takového udělali pro svoji rodinu? Dělali byste to z něčeho, z čeho bude čpět formaldehyd a dětem z toho bude stříkat hnis? Já bych to nedělal. No ale ten systém, jak ho máme nastavený, ten kapitalismus, tam musíte, protože kdybyste to neudělali, kdybyste netlačili náklady dolů, kdybyste se nesnažili držet krok s konkurencí, no tak budete pravděpodobně skolaven. Takže když tadyhle přišla skvělá jahodová marmeláda z Číny za 5 korun, no tak jako kluci, co s tím uděláme, sakra? No to uděláme z jablek, jako. Napíšem to malým písmem, to 5 zjistí nepřečtou a je to dobrý, no tak jako sakra, co to je? No tak tohle, zase někomu to nevadí, mě to vadí. Tadyhle citát z jedné knížky, odpověď na tenhle ten bod. Co bychom měli jíst? Jeste jídlo, říká ten pán. Tady je zdroj. To se poslední dobou snáze řekne, než udělá, zvlášť když se každý rok v supermarketech objeví 17 000 nových produktů soupeřících o vaše peníze. Je to ze Spojených států, já nevím, jak je to u nás, pravděpodobně podobně.
Většina z nich si ale nezaslouží být nazývaná jídlem. Osobně jim říkám poživatelné náhražky jídla. Jsou to směsi vytvořené potravinářskými odborníky, skládající se především z přísad získaných z kukuřice a soji a chemických aditiv, s nimiž lidské tělo má teprve nedávnou zkušenost. Výzva jeste dobře dnes tedy znamená především vybrat si skutečné jídlo a vyhnout se průmyslovým novinkám. Mimo jiný provozujeme nakladatelství. Nakladatelství je pro nás snaha tady o to, aby firmy fungovaly trošku jinak. Teďka poslední knížka, ono to tady někde kolovalo, tady zodpovědná firma. Jeden z velkých projektů tohohle roku pro mě a já jsem v rámci toho byl nucený načíst spoustu různý související literatury. Dočetl jsem se mimochodem taky to, že průmysl dneska používá 80, podle některých statistik až 100 000 průmyslově vyráběných chemikálí. Co se týče vlivu na lidský zdraví, to někdo zkoumal u, některý zdroje říkají u 200, některý u 3000. Nikdo nikdy nemůže prozkoumat kumulativní vliv. To znamená všech těch 80 000. A tohle je jenom jídlo. Když se člověk dozví, co je v tomhle, když se dozvíte, co je v obalech, do kterých, nechci teda děsit, jo, ale je to prostě zajímavý, jak moc. My máme pocit totiž, že to tady někdo kontroluje, že to někdo jako hlídá, aby to bylo zdravý. No, já jsem zjistil, že nekontroluje, že to prostě nestíháme ani, že ten vývoj je tak rychlej, že to prostě nestíháme. A naši úředníci tomu ani nerozumí. Že jo, ty nestudovali chemii, nebo kdo z vás studoval chemii? Když jdete si koupit nějakou kosmetiku nebo nějaký jídlo, to prostě potřebujete mít PhD z chemie, abyste tomu rozuměli. A ještě lupu. Protože to jsou takový ty písmena, že to jako nepřečtete. A no. Takže mi přijde, že je důležitý jíst základní potraviny. Asi když řeknu základní, co si vybavíte, řeknu základní potraviny? Jakože ne nějakou parádní hypertyčinku nebo polivku nebo gulášek, ale prostě kedlubnu, maso, hrách, takový ty, jakoby, ty, jak se jmenuje, polotovary nebo suroviny, prostě jídlo. A úplně jako fascinuje, jak jsme se úplně ztratili z tohohle, jak už jako ani jako nevíme, co je jídlo. A mně přijde důležitý, a tohle asi není pro každýho, ale přijde mi důležitý zkusit si potraviny pěstovat. I když jste ve městě, můžete zkusit v truhlíku, i když nemáte ani balkónek, ani parapet třeba nemáte, tak můžete doma. Přijde mi, že lidi, kteří pěstujou si aspoň trochu něco, tak výrazně víc rozumějí životu, protože víte, na zahradě je jediný správný čas, víte, že co uděláte, má nějaký důsledek, má to nějaký souvztažnosti, najednou máte jakoby kontakt s tou přírodou. Takže mý doporučení, co bych já dal určitě do plánu Lepší Česko, je prostě zkuste si pěstovat potraviny. A existuje dneska módní termín městský zahradničení, urban gardening, máte komunitní zahrady, máte různé formy, stačí zagooglovat věci, které mě by před 10 lety, co jsme ještě bydleli v podkrovním bytě s malým balkonkem, mě to tenkrát vůbec nenapadlo. Jediné, na co jsem se zmohl, byly rajčata. Tak teďka různý jako vertikální truhlíky, tadyhle truhlík, tamhle truhlík, na střechu se dá dát spousta věcí, že jako to není to zase tak složitý. A jak říkal Cicero, myslím, jestli máte zahradu a knihovnu, máte všechno, co potřebujete. To je úplně můj oblíbený, miluju. No. Většina z nás si dneska potraviny asi nevypěstuje, hodně z nás to neumí, myslím, že se to dá naučit. Tak skvělá věc je, myslím, teda můj názor je, zase se na mě nezlobte, já si myslím, že supermarkety, tak jak je známe, jsou toxický. Je to místo, kam já nechci chodit. Je možné, že tam teď zase začnu chodit, protože nám vypadne náš sedlák, ale je tam prostě pár věcí, které si myslím, že jsou úplně špatně. A myslím si, že najít si sedláka, založit takzvanou KPZ-ku, když řeknu, slyšel jste to někdo? Vím, že tady v Tišinově něco takového funguje, od Aleše tuším, že si prostě najdete člověka nebo lidi, v našem případě Miloš Kurka, tadyhle od Kostelce nad Orlicí, dali jsme dohromady skupinu 20 lidí, založili jsme takzvanou komunitou podporované zemědělství, je KPZ-ka, a na rok jsme si předplatili sedláka a on nám každý pondělí od 1 hodiny doveze hromadu skvělý zeleniny, kterou znova vypěstoval. A my si prostě v biografu Modřany na jihu Prahy
každý máme klíč od sklepa, který si tam pronajímáme, tak si tam prostě přijdeme pro tu zeleninu. A úplně stejným způsobem budeme teďka řešit suchý potraviny. Kamarádi rozjeli teďka bezobalu.org, takže se s nima domlouváme, jakým způsobem bychom mohli dostat rýži, těstoviny, ořechy, vločky, mouky a všechny ty věci. Podobným způsobem řešíme maso, že já se jednou za čas seberu a jedu za paní do Rudný, která má kuřata, který tam běhají prostě po dvorku, vajíčka a vlastně všechno se dá udělat tímhletím způsobem, pokud se člověk spojí s podobně smýšlejícíma lidma. A že jsou lidi, ten konkrétně člověk se jmenuje Honza Valeška, který se tady věnuje rozjíždění těch KPZ-ek. Existuje termín potravinová suverenita, asociace místních potravinových iniciativ, takový krásný termíny. A tenhle ten člověk, když si ho najdete, napíšete mu, tak vám pomůže to založit. Takže vlastně jako strašně jednoduchý. Mně to z dnešního pohledu přijde strašně jednoduchý a nechápu, jak to, že v tom najde víc lidí. To se prostě jako divím. Ale když bych tady byl v květnu, tak bych vám řekl, já si vůbec nevím rady. Já chodím do supermarketu. To je zvláštní, za těch pár měsíců si člověk ošahá, jak mu to přijde snadný a přitom, jak předtím mi to přišlo strašně těžký. Ale jsou tady lidi, kteří prostě pomůžou. Jsou tady příklady, které se dají okopírovat. To přijde jako snadný. A je to skvělá, zdravá zelenina, podporujete konkrétního člověka. Nejezdí to sem kamionama z Itálie, není to v plastových obalech, není to v krámu, který prostě ponižuje svý zaměstnance, nemáte tam ty billboardy, kde je napsaný skvělá cena, skvělá kvalita, nejlepší z Česka, milujeme Česko, Kaufland. Nic takového tam není, je to prostě Miloš. Chápete, proč mě to tak rozčiluje? Protože jsem zapálil tu školu a oni pak sekli, tak když Kaufland lže, tak mě to prostě jako nějak rozčiluje. No. Je to furt dobrý? Bod číslo 5. Tohle je Táňa, naše sousedka z Brazílie. Před 2 lety, když se jim narodila holčička, tak přijela jí maminka z Brazílie. Kdo jste byli v Brazílii, nebo takhle jako kousek k tomu rovníku, nebo obecně, když přijedete na jich Alpy, víte, že tam se žije trošku jinak. Že jo? Že tam jsou lidi víc venku, jsou víc spolu, je to tam víc otevřený, víc se tam kávičkuje, někde se kávičkuje, někde se dělá něco jiného, ale je to tak jako trošku jiný, než když jste večer v Tišnově nebo v Lančkroně. Tady máte pocit, že je zákaz vycházení, jezdí ty auta, ale lidi moc nechodí. No a ta maminka přijela před 2 lety, přijela v listopadu, takže ráno tma, večer tma, všude auta jenom, jo, prostě 2 lidi za den. Až má kouká z toho okna a říká, co to je? To je mrtvá země, Ježíš, kam se to přestěhovala. A mě, když to vyprávěli, mě úplně píchlo u srdce, protože já sem patřím, já tady mám kořeny, já tady mám 2 děti, já tady mám rodinu, já tady mám všechno. A strašně mě to jako zabolelo, to uvědomění, to najednou vidíte, ten zákaz vycházení, jak prostě jako ty děti už ani neběhají. Když já jsem byl malý, jsme běhali po ulicích, měli jsme ty klíče a teďka máme strach je vypustit, protože by je vzalo auto a sejmul by je pedofil. Je to jako nebezpečný dneska, hodně je to nebezpečný. Jaroslav Dušek říká, všude jsou cizí lidé. Jo? Tak jsme se před 1,5 roku, před 2 lety nastěhovali do Komořán a řekli jsme si, že to tak nenecháme a že budeme prostě ťukat na sousedy a že budeme pořádat party a sousedské slavnosti. A letos jsme se přihlásili do Zažijte město jinak. Takový festival sousedských slavností, 13. ročník, myslím, hodně v Praze. Můžete se tam přihlásit se svou čtvrtí, ulicí, městem a najednou ulice, kde stojí jenom auta a třeba tam projdou 2 pejskaři za den, tak najednou tam máte, přestože leje, tak tam máte 250 lidí, kteří pijou víno a pivo a povídají si a seznamujou se a najednou a Táňa tam vaří guláš prostě až do 10 a naše azerbajdžánská sousedka tam dělá strašný mňamky a náš slovenský soused udělal kotel halušek a další soused tam pek nějaký párky. A vy si říkáte, sakra, ono to jde, tyjo, ono to fakt jde. A myslím, že to nemusí být žádný Zažít město jinak, že to může každý z nás vytáhnout někde grill a mávnout na sousedy. Každý z nás může zaťukat na souseda a říct, hele vole, vem židli, já vemu židli a pojďme prostě ven. Nebo pojďme k nám, jo, pojďme spolu něco, pojďme vylízt z těch bytů, pojďme vypnout ty televize, zahodit ty Facebooky a prostě pojďme trošku být spolu. Proč? Protože je to jasný proč, to možná nemá nic smysl říkat, že jo? Prostě já mám pocit, že když jsem v tom bytě zavřenej, teď ty chudáci jsou taky vedle bytě. Žijeme v domě, kde je 20 bytů a teď tam jako všichni jsme v těch bytech.
A ty nový domy se stavějí tak, že vyjedete do garáže, vlezete do výtahu a vylezete. A takže nemusíte v zásadě rok potkat souseda. Zajímavý. A já mám pocit, že ten život je prostě jiný. Výzkumy, na který koukám, tak já slyším, že to je až 10 let života, ten komunitní život, ta blízkost, že patříte do nějaké skupiny blízkých lidí. Když se díváte do toho jižního Řecka, jižní Itálie, na tu Okinavu, tak prostě říkají, že to je ten důvod, proč ty lidi jsou tak zdraví. Je to co vám inhibuje ty stresové hormony, ten kortizol a pomáhá vám to s oxytocinem. To je to, co nám posiluje imunitu. To je prostě to hlavní. Že jo? Vemte si ty leta, co jsme prožili ve smečce, kdy jsme prostě byli jeden s druhým a kdy jsme přežili jenom, když jsme spolupracovali. Dneska to nepotřebujeme spolupracovat. Dneska je to všechno bezpečný, relativně, že jo? My můžeme být sami u té televize, sami v tom autě. Nepotřebujeme. Já vás nepotřebuji, vy mě nepotřebujete. Já si myslím, že sakra potřebujeme. A tohle je prostě jako pro mě důležitý bod, prostě zažijeme ty naše města jinak. Je tak, jak vy to zažíváte tady. Já tohle chci okopírovat. Prostě tohle my nemáme v Komořanech. Tohle my nemáme v naší škole. Říkal jsem Radimovi, pozvali jsme Margit Slimákovou, možná ji někdo znáte přes jídlo. No a přišlo nám tam asi 20 lidí. Tak jsem si říkal, jo, tohle je přesně ono, jako já tohle chci, takže jako děkuju, že to mám možnost zažít, že jsem v nějakým tady Tišnově, v nějakým DDM a prostě se tady máme. No ale počkejte, a to je totiž další bod, to je asi jako, já jsem si citlivě nahrál totiž, Haus Tambaran je na Papui Nový Gvineji ve východní části takový místo pro potkávání se mužů, pro nějaký iniciační rituál. Je to prostě místo, kde probíhá ta komunita, kde ty lidi jsou spolu. A já si myslím, že aby nám to mohlo fičet, aby jsme mohli být spolu, obzvlášť proto, že jsme tady na sever od Alp klimaticky trochu znevýhodněný, i když ono za chvilku se oteplí a už v prosinci budeme v tričku, takže to bude dobrý. Ale myslím si, že potřebujeme Haus Tambaran, že potřebujeme DDM, že potřebujeme nějaký klubovnu, že potřebujeme něco prostě. My máme v Komořanech 3 zahulený hospody. Když někam chceme jít, tak se prostě musíme obrnit a čuchat tam smrad. Nemáme prostě Haus Tambaran. Můžeme do školy, což si myslím, že je velmi zajímavý alternativní řešení. Ale nemáme žádný, máme tam jednu spřátelenou firmu, která má nějaký takovýhle prostory, že bychom se potkávali tam, ale přijde mi, že když je ten Haus Tambaran, když je něco takového, tak se to pak může dít, protože pojďte k nám, my půjdeme k vám, to je vždycky jak divný, že jo, domů. Že jo, a teď budeme rušit děti, pokud tam jsou děti, nebo je tam babička, kterou bychom rušili, je to prostě divný. Máme bordel, máme prostě Češi si dovedou vymyslet 20 důvodů, proč někoho nepozvat. Tak mít neutrální půdu mně přijde jako šíleně důležitý bod pro to, aby ten komunitní život, těch 10 let života plus nebo případně mínus, prostě mohlo proběhnout. Tak to je třeba něco, co já bych si teď přál se sousedama nějak prošlápnout a získat, vybudovat, aby jsme se prostě měli kde potkávat. No, pomozte vaší škole, to je další bod. Pojďme nepolemizovat, jestli škola je dobře nebo blbě. Škola, myslím si, že byla a dlouho ještě bude dominantním způsobem vzdělávání v naší zemi. A myslím si, že to může být velmi zajímavý centrum komunity, kde se zase lidi můžou potkávat. Plus je to něco, co ovlivňuje ty naše děcka. Vemte si, oni si tam mají odsedět 9 let, že jo, minimálně, v těch základních školách, myslím především. Takže je tady někdo rodič, kdo má někoho ve školce nebo ve škole? 3, 4, 5? Jste zapojený? Pomáháte? Nebo tady někdo nepomáhá? Klasicky, na co já jsem zvyklý z Prahy, z těch anonymních škol, je, že si tam ráno to dítě dovedu, to malý, oni pak už, když jsou starší, tak chodí sami, a odpoledne si ho odvedu. A já si myslím, že to je blbě, že je potřeba se zapojit. Každá ta škola něco potřebuje. Naše, kam chodí Valča, tak to je prostě, já to ani neumím vyjmenovat, co všechno potřebujou. Takže je tam pár rodičů, tak je zajímavý. Je nás tam asi, máme 150 dětí, takže 250 třeba rodičů, protože jsou tam jako sourozenci. A z těch možná 30 se zapojuje ještě, tak jako zajímavý. Zajímavý je, že to jsou většinou matky se 4 dětma nebo se 3. Ty se zapojují nejvíc, ty jsou v 5 projektech, v 10. Něco je potřeba udělat, už se hlásí.
Já třeba s jednou maminkou koordinujeme žákovský parlament, píšu školní blog, pomáhám teďka dětskám sehnat peníze na učitele angličtiny. Teď jsme v sobotu jsme natírali, vyklízeli místnost, kde budou děti čekat po družině, nebo rodiče, když přijdou na děti, až než se vrátí. Pořádáme nějaký jarmarky, nebo ten festival jídla, co jsme měli z Margit, tak jako většinou zvedám ruku a pomáhám. A mně to přijde neuvěřitelně naplňující, protože se tam potkáváme s těma lidma blízkýma. Bavíme se třeba o tom teďka v sobotu. Jedna spolumaminka Andrea říkala, hele, my potřebujeme takový to, já jsem zase zapomněl, draní nebo drhání, peří, jak se jmenuje? Draní peří. My potřebujeme taky to draní peří, co dřív bývalo, to byla psychoterapie. A my to dneska nemáme, my nederem. Vemte si všechny takový ty jako tradiční, taky jsme se bavili, víš co, zabíjačka, posvícení, hody, dožínky, jak moc se to točilo kolem jídla, který my dneska si jdeme nakoupit. Takže jako zpátky tam k těm bodům kolem toho jídla, když se začneme vracet k tomu skutečnému jídlu, tak možná kolem toho se dají vytvořit. Včera třeba jsme s lidma, co děláme tu KPZ, tak jsme kvasili zeleninu a dělali jsme makaronky, takový ty sušenky malý. A to je tak dobrý, to je tak naplňující. A ta škola prostě, jako myslím si, že to státní školství, že to je jako pro mě, z mýho pohledu je to jako smutný a myslím si, že když se nezapojíme my rodiče, tak ty děti to prostě, a ten systém je nastavený na zaměstnance, že jo, zaměstnanec to je dojná kráva státu, prostě pokud se nezapojíme, tak já myslím, že to nebude dobrý. Tak prosím, pokud jste rodič, je to úplně snadný, pokud jste soused, tak zaťukejte, zeptejte se, jestli něco nepotřebujou. Pokud máte firmu, tak se zeptejte taky, jestli něco nepotřebujou. Oni určitě budou potřebovat. A pojďme to prostě. Ondřej Hausenblas říká, dejte si poptávku ještě taky, pokud jste rodiče. Prostě říkejte, jak byste si přáli, aby vám vzdělávali ty děti. To je taky jako pro mě zajímavá myšlenka. Proč je škola? Tak, podpořte svého vinaře, kavárníka, obchodníka, pekaře. Mně přijde důležitý začít podporovat ty, kteří to dělají poctivě, ty, kteří to dělají zodpovědně, ty, u kterých víte, odkud to je, ty jejich výrobky. Tohle je náš vinař, tam chlapík, který má tady někde kousek od vás vinici, žije v Komořanech. My si od něj kupujeme víno, máme svého oblíbeného kavárníka, budeme podporovat teďka bez obalu.org, tady podporujeme kamarády Pytlíci.cz, jo, že prostě jsou poctivé firmy, který prostě si myslím, že když podpoříme, tak se nám to vrátí. A jestli takhle ještě nepřemýšlíte, kdybych mohl poprosit jednu myšlenku, kdybyste si mohli odníst tady odsaď dneska, jednu myšlenku, tak je to, že kdykoliv vytahujete peníze, já tady mám někde peníze, nebo kartu, tak prostě volíme. My nechodíme k těm volbám, jo, že tady mám zrovna akorát tuhletu velkou. Prostě to jsou vždycky volby. Já nemám nic jiného, jenom velkou. A teď půjdu někde do nějakého Alberta podpořit nějakého anonymního italského sadaře, nebo půjdu podpořit pana Babiše a budu mu říkat, hele, ty rohlíky s těma 30 chemikáliema, to je přesně ono, co chceme pro ty naše děti. Super, jeďte dál, pane Babiš, výborný. A nebo prostě půjdeme, u nás Tony Kokeš otevřel teďka na Vinohradech, dělá socialistický rohlíky prostě podle té staré receptury, bez chemikálí, tak a nebo si to udělám sám, že jo, z mouky a ze surovin, který si koupím od kamarádů bez obalu. Prostě to si myslím, že je na každém z nás a že máme obrovskou moc. Vemte si, co nás tady je v této místnosti. Vemte si, co nás tady je. A zkuste si uvědomit, kolik utratíte peněz za měsíc. Teď to jako už je síla. A buďte změnou, kterou chcete vidět ve světě. To prostě nakazí ostatní. A prostě když podpoříme ty správné firmy, ještě ty, které jsou tady v tom našem městě, tak přeci to za první republiky bývaly ty místa, kde se lidi potkávali. Že jo, dneska, když jedete do supermarketu, vy tady máte celkem v centru, jsem koukal, ale že se valná většina se jezdí autem. Že jo, anonymní zaměstnanec tam přijede, anonymní zákazník tam jako nepotkáte známý, nebo potkáváte je tam? Možná trošku, ale jakoby já taky nevím, jestli je tady máte tyhle ty drobný obchodníky na náměstí, jestli ještě vůbec jsou nějaký, ale jestli jsou, pojďme je podpořit. Protože si myslím, že to je prostě to, co dělá ten život, že tam se prostě potkáváme a že když jim se bude dařit, tak se bude dařit i nám. Vidíte to ve vietnamské komunitě, oni se podporujou, že jo? A jak jim to jde, mi přijde.
8. To jsou naši zastupitelé. Teď myslím, že znovu zvolená je jenom paní s tím, s deštníkem. Když jsem se přistěhoval do Komořan a přišel jsem na úřad, protože jsem něco potřeboval, potkal jsem tam, jmenuje se Eva Tylová, člověk, který funguje nějakou chvíli v komunální politice, předtím ve velké politice a dělala taky v neziskových organizacích. A ona mě tenkrát pomohla pochopit, že v té politice máte tisícinásobní moc oproti prostému občanskému aktivismu. Že když jste v nějaký arnice a bojujete za stromy v porovnání s tím, že jste prostě zastupitel, tak máte násobně větší moc. A teď v té komunální politice my ty lidi už z té podstaty bychom měli znát, že jo, to jsou přeci ty naši sousedi. A já myslím, že pokud k tomu budeme přistupovat jako většina z nás, že jako zase ty politici, zase nějaký volby, cože volby byly, opravdu byly volby, jakože 5% jde volit. Tu komunální politiku, já třeba nevěřím v tu velkou, ty kluci z plakátu, to je prostě, já jim nerozumím, neznám, nechci, ale tyhle ty lidi, myslím si, že bychom je měli žádat, aby nás zastupovali. Že bychom s něma měli navazovat vztahy, že bychom je měli zvát na ty naše akce, jako to my je zvem k nám do školy, zažít město jinak, prostě budovat s něma vztahy. A pokud máme pocit, že je tam nějaký šméčko, tak bychom si, myslím, to měli taky říct. Že je tam nějaký zájem nějakého velkého developera třeba a že to úplně nebude svědčit zájmům nás, který tam žijeme. Ale myslím si, že zastupitel je zase krásný český slovo, ne? Jako to dojít prostě. Měl by nás zastupovat, když už tam je. No, tady možná si budete myslet, že jsem se zbláznil, možná někdo ne. Já mám pocit, že auta jsou problém. A problém v mnoha aspektech. Myslím si, že tam máte nulový kontakt s lidma. Nevím, jak jste tady na tom, ale když se podíváte v Praze, tak to ráno do Prahy přijede 300 000 automobilů. Každý den 9 z 10 jeden člověk. Tušíte, kolik lidí se vejde do jednoho autobusu? My tam máme 2, 165 a 139, do 165 takový maličkej, tam se vejde 75 na stání, 31 na sezení. Představte si těch 100 aut, ráno máme zácpy, jak lidi jedou z jihu, tak prostě se nedá dostat do školy, když jede autobusem. A teď všichni tam sedějí, že jo, kouřím a jsem nasranej, mi jeden kolega říkal, že stojíte v té zácpě, že jo, a dojíždíte. V Praze máme registrovaných 855 000 aut, kromě toho těch 300 000 přijede. Je strašně zajímavý. 55% Pražanů používá auto jako primární způsob přepravy. A zajímavý mi přijde, když vidím třeba takový ty reklamy na staňte se andělem, boj proti dětské rakovině a vedle toho a jedu zrovna autem. A vím, co mi jde z toho vejfuku, ten benzoapiren, karcinogenní, ty drobné částice, o kterých ještě úplně nevíme, co s náma ani dělají, tak mi to přijde, jakože nemůže snad být nic absurdnějšího. My do školy jezdíme na kole třeba s holkama a jsme asi 3 za ty 2 roky, co tam jezdíme. Co jezdíme na kole? Malej Olík, my a občas takový vietnamský chlapeček. Jinak to jsou... Jsme se před lety smáli americkým kamarádům, že 100 metrů jedou nakoupit třeba autem, nebo takový ty zácpy před americkýma středníma školama, tak to prostě je moje realita dneska v Modřanech. To jsou prostě štrůdly aut rodičů, který tam přivezou to svý jedno dítě, otočejí se a zase štrůdly aut, zácpa pomaličku někam. A fascinuje mě, že to jsou lidi ze sídliště třeba, že má jako 200 metrů, vezou to dítě do školy. Argument je, že pak jedou do zaměstnání a že to mají jako rychlejší, anebo že by museli jako brzo stávat, že to dítě nemůžou vykopat z postele, tak jedou autem. Tak jestli něco, jak jedu na tom kole a dechám to a ty děti a teď se tam proplejtáte mezi tím, tak tohle mi trápí. Přijde mi, kdybychom chodili víc pěšky na kole nebo vlakem, tak zase tam je víc kontaktu. Tam prostě narazíte do těch lidí. Tam prostě jako musíte komunikovat občas. A ještě když bychom nekoukali do těch přístrojů, co máme, tak se i jako pak taky Radim mě jsem dneska vyslal a říkal, když budeš bloudit, tak zavolej. Říkám, jak zavolej? Prostě já se někoho zeptám. Že já jako miluju tuhletu interakci. Prostě vás hledám DDM, nevíte, kde to je? No a poslední, co si myslím, že může udělat mega změnu i tady třeba v Tišnově,
já za tu dobu, co se věnuju třeba té práci, tak potkávám víc a víc lidi, kteří si vytvořili práci, kterou milujou, jsou v tom dobrý a je to hyperužitečný pro lidi, takže se tím slušně uživějí. Vidím příklady slušných firem, vidím jich mraky, ale minimum těhlech o tom mluví. Proč? To je normální. Samochvála smrdí, to jako, nebo nemám čas. A já si myslím už jenom to, že bychom to hodili někde na Facebook, nebo to řekli kámošovi, nebo tomu udělali nějaký video. Prostě to poslali do světa, že je tady nějaký Tišnov žije, nebo že tady máte nějakou potravinou suverenitu, nebo že vzděláváte děti doma, nebo že tadyhle je něco skvělého, tadyhle se rozjíždí skvělý biznis, tadyhle prostě vínový biznis parádní. A tak jako to je přeci to hlavní, co my potřebujeme. Že jak se učí děcka kopírujou, tak my dospělí taky. My prostě potřebujeme udělat copy, paste a fičíme. Tak jestli můžu požádat, mluvte víc o tom, co děláte. A je to, protože možná není potřeba nic jiného nedělat, než si to nenechat pro sebe. Víš, co jsem třeba zkusil, hele, tadyhle zajímavý tohle, a prostě to vyslat. Třeba jenom do těch sociálních sítí, nebo pokud tam nejste, tak prostě kámošům a ono to prostě pojede. Když bych to měl shrnout. Neučme prasata zpívat, zkusme být tou změnou, kterou chceme vidět ve světě, protože ty zrcadlové neurony, pokud nebudeme příliš vzdálený teda od té reality, tak oni to prostě zařídějí. A myslím si, že jde hodně o tu stopku, o tu neděli a o to uvědomění si, kdo já vlastně jsem, co chci, nechci, tak abych to byl výrazně víc já, než to jsem dneska. Pokud jste v takovém tom zaměstnání, kde vyděláváte na to, abyste si koupili hračky a jste z toho unavený a vlastně pak nemáte už vůbec ani sílu a jdete radši nakupovat, tak zvažte, jestli z toho nevylízt a neskusit si najít raději to po taky krásný český slovo, po volání. Každýho z nás něco volá. Něco vás prostě přitahuje, něco máme rádi, něco nás pálí, každý máme nějakou agendu, něco prostě máme. Zkuste to vyslyšet. Skuteční potraviny. Já nevím, to bych třeba teďka, jestli máme čas dobrý, tak by mě zajímalo tohle váš názor, probrat to. Prostě pro mě tohle je hodně čerstvý, protože do té KPZ jsme se pustili v červnu, bez obalu jsou pro mě nový, bavíme se teďka o tom, že bychom založili potravinové družstvo v Praze a dostávám se do strašně zajímavých jako spolků lidí, kteří umějí potraviny úplně jinak, než já jsem si kdy dovedl představit v té novodobé době, tak tohle mně přijde jako, a teď díky Margit Slimákový začínám chápat, co to prostě s náma dělá. To už jenom jako podpora konkrétního člověka, podpora toho udržitelnějšího systému zemědělství, že prostě já dám ze své peněženky pár tisíc korun člověku, který vím, jak to dělá, já jsem byl na jeho farmě, versus nějaký anonymní, já nevím, co to vlastně ani je, tak zase je to prostě obrovský. Zaťukám na sousedy, pojď prostě támhle. Ještě zajímavý ke 4. Kdo jste zkusil tu KPZ-ku, kdo si prostě nasmlouváte sedláka, tak je to stejný styl, jako když máte zahrádku. On vám prostě vozí to, co má. To není jako, že si objednáte 10 řekviček, on prostě vám vozí to, co má. A ten náš Miloš, ten je dobrý v paprice a v lilku. Takže my jedeme v paprice a lilku teď posledních pár měsíců, nemáme nic jiného než papriku. Otevřete ledničku a padají nám papriky. Ale moje skvělá věc se stala v té 5, že Péťa manželka začala se sousedama dělat ajvar, skvělý úplně prostě. Vždycky vemou ten lilek a papriku, zkrájejí to a udělají prostě skvělý ajvar. Takže nám to jako, tam ještě jako komunitní kvůli tomu, že přetékáme paprikama. Takže sranda. No, škola, jak jsem říkal, přijde mi to šíleně důležitý kvůli těm dětem. Myslím si, že je to i naše zodpovědnost. Prostě ta škola je prostě jako důležitý místo. A že to může být i místo, kde se střetáváme s těma našima sousedama, kde prostě je to ten střed. Obecně si myslím, že komunita vzniká, když do sebe lidi narážejí. Tišnov žije. Bum, narazíme do sebe. Hele, ahoj, jsi tady taky. Jo. Jdu si koupit rohlíky. Čau, ahoj, jak se máš? Jo, nebo jo, víte co, nebo prostě jdu si pro potraviny. Bum, ahoj.
Prostě musíme do sebe narážet, musíme někde lavičky. Ondřej Kobza, to je pro mě inspirativní člověk. Jestli ho znáte, takový ty piana v ulicích, šachový stoly v ulicích, grily v ulicích. Ten říká, hele sakra, šachový stoly, grily, to je všude normální na jich od Alp. Prostě pojďme to udělat tady. Takový ty magnety, který nás k sobě přitáhnou, že šachový stůl, baví vás šachy, mě baví šachy, pojďme si dát šachy. A už jako chlapíci sedějí a mydlej šachy. Prostě. Nebo piano, že pojďme to zkusit. No prostě jako a škola je to místo, kde do sebe můžeme narazit. Při všech těch aktivitách, které tam můžou probíhat. Malí kavárníci, malí vinaři, poctiví, ty v místě bydliště, prostě pojďme si uvědomit. Prostě myšlenka pro mě, která mě změnila život. Uvědomme si, že s každou korunou fakt volíme. S každou korunou prostě říkáme, to je ono. Prostě pojďte se podívat, co dáváte do toho nákupního košíku, za co utrácíte peníze. A to je potom i energie, to je prostě, jako, to nejsou jenom potraviny, že jo? Je to velký. Zastupitel by měl zastupovat. Mimochodem, u koho z vás máte pocit, že vás zastupuje? Váš zastupitel, vaši zastupitelé. Zkuste zvednout ruku. Kdo se s něma znáte, kdo s něma máte vztahy? Super, ty hezký, děkuju. Ty mají naděje tady, Tišnov. Děkuju. A pěšky, na kole, vlakem, narážíme do sebe, jsme venku, máme pohyb. Mimochodem jeden z důvodů, proč naši penzisti tak moc trpějí různýma frakturama, krčky a vůbec, že si jim lámou kosti, je to, jak moc jsme vevnitř. Taky nevím, jestli si uvědomujete, jak málo v průměru, nebo nevím, jak vy, v průměru, kolik jste hodin venku třeba, v porovnání s tím, jak jste vevnitř. To je síla. A teď, když prostě jedete někde na kole nebo jdete pěšky, tak prostě to zpravidla jste venku. Že zabijete 2 mouchy jednou ranou. A prosím, nenechte si to pro sebe, protože je to hlavní, co potřebujeme pro změnu. A já si myslím, že potřebujeme sakra změnu. Ať už z toho planetárního nebo u nás, tak prostě ty příklady, pojďme to sdílet. A obecně si myslím, že koncept sdílení, nejenom mluvit o tom, co dělám, je něco, co stojí za prozkoumání, dávání, výměna, že ne všechno, zdaleka ne všechno si musíme kupovat. Spousta věcí se dá, jak jsme dělali včera tu kvašenou zeleninu, nebo škola potřebuje vymalovat místnost, tak mám na rodiče, že jo. Tak vy potřebujete, kamarádka Blanka na Šumavě, ta má obrovskou zahradu, potřebuje udělat dřevo na zimu, tak mávne na kámoši přijedou, ona koupí basu piv a udělá se dřevo. A zažijou skvělý víkend u toho. A mají takový to draní peří ještě, že jako by 10 much jednou ranou. Takže ono to, mýmu vidění, to zapadá jak prostě pucle. Tak a miluji tenhle obrázek, tady to říká, život je krátkej, buď můžete stát a dívat se, anebo se zapojit. Vaše volba. A myslím si, že tak nějak to jako by běží, že jo? Já prostě můžu koukat a nadávat na tu gravitaci, že jo? Jak je to jako blbý, anebo se prostě můžu zapojit. Tak a kdybyste mě nebo nás chtěli podpořit, tak si kupte nějakou knížku, nejsou v distribuci, jsou na people.cz. Dneska jsem sem přines tohle, a vzal jsem 2 balíčky jenom, já nevím, jestli o to vůbec budete stát, ale 6 kusů tohohle jsem vzal a to je ta, co jsem napsal já a tohle je ta naše novinka. Nenašel jsem lepší knihu, která by definovala to, jak podnikat tak, aby to nebylo výhodné pouze vlastníkům, ale i zaměstnancům, zákazníkům, komunitě a planetě. To znamená, aby zákazníci se vraceli stejně zdraví, jako přišli, zaměstnanci, aby měli možnost žít důstojný život a smysluplnou práci, aby tam měli. Zákazníci by taky neměli být nemocní, že? Mělo by jim to prospívat. Komunita by z toho něco měla mít a u planety bychom to neměli házet na externality. Znáte ten termín? Že jo? Zničená příroda, zničený lidský zdraví, zničený vztahy, to jsou externality. To ekonomie nemá na to tabulky. To prostě jako, co jako. Tak vám děkuju. Máme nahráno, můžeme sundat a můžeme jít debatovat, nebo přestávka, nebo nevím, jaká je zvyklost. Teď podle mých hodinek 7:45. Já bych využil toho, že tady je nachystáno čerstvěníček. Já bych dal takovou 5minutovou přestávku, klidně se vrhněte na tady, to tady nezůstane. A po
5 minutách musíme pokračovat. Až si vezmete víno do ruky, tak budeme pokračovat dál. A já vám moc děkuju, mě to moc bavilo, snad vás to taky bavilo, pojďme to prosím probrat po té přestávce. Jo? Děkuji. Za to.